Takže čauky lidi, dneska jsme tady zpátky ve videu s novýma brawlerama a toto je vlastně moje první video v Brawl Stars a mám zatím 27 brawlerů, ok, ale mám i pár mytik. A toto je můj nejlepší brawler, takže jdeme na Duo Showdown. A dneska mám úplně lucky day, ok. Můžeme jít na to. A mě jako nezmíníš. Aha, tak pardon, ještě tady jsme s kámošem Davy z YouTube, jestli tady vidíte, tady teďka s ním tady machám. Teď s ním zatočím si. No dobrý. Ale jen vám něco řeknu. Toto ne. Víte, jak rychle získat tady toho Master Finxe hnedka rychle? Hned jako poražíte ho tím, že máte star powerky a tím ho prostě na něj hitujte. A teďka jsem chtěla dát duet s Vojtkolet, ale Davša to zakázal. No, ale jako já už bych to nezdržoval a můžeme jít na to. Co ty? Jsi ready? Jo, lidi, takže jdem na to, protože já se jenom kontejna. Dobrá, poslední, jdem na to, lidi. Mám schovávej se. Jasně, po mně půjdou, protože já tam... První budeme kempit, jo? Sně... Schovej se do... Kenji a Chester. Pojď za mnou, rychle. Kenji je druhý. Já mám zase ten Wall Sound. Ale to je hustý, Davčo, koukej. Jak co to udělá. Toto. Hej, tam ty jsi nás prozradil. To je jedno, chci se prát. Nechceš se prát. No chci, no. Drej! Tady mě neuvidí. Tebe tam neuvidíš. Potřebujeme, abys byli jenom dva. Koukej, koho jsem si vzal. Pomoc! Marťo, zdej! Oni mi ubrali celý životy. Hoši, přímo 5000. OK. Máme to. Jdeme si vybrat Star Drop. Super Rare, Epic. Máme Epic Star Drop lidi, takže toto bude extrém. Marťo, 5000 minut. Nice. Super brawler, 430 kreditů. A co jako... A co je? Hej, Davčo, můžeš mi prosím tě říct, jak já už nechci šetřit na to, na pám. Já chci šetřit na někoho jiného, třeba na Bibi. Jak to mám přepnout? Tam. Nevidím starou. Počkej, já nevím. Jo, tady. Dej na tu Starnova. No, vydrž. Jak je tam ta nápis? To, ne. To nahoře, kde se získají ty boxy. Jako kde se A získá? teďka. Kde se získávají boxy? Ukáž mi to na videu. Ti to ukážu. Tady toto. Jo, OK. Ne, toto ne. Tady na toto. No, mám to. Teďka je tady a tady máš na prvního brawlera. Na kterého si šetříš. A tady dej switch. Jo, takže Switch, no. si můžu vybrat. Ukaž mi, koho si vybereš. Mně to nejde. Mně to tady nejde, já tam mám jen na výběr z jednoho. Jo, dobrý. Můžu si vzít Ems, Griffa nebo Tupam. A koho děláš? No tak já nevím. To jsem si rozhodnout sám. Ale vydrž, je Griff na dálku? Griff na dálku je. OK, tak si budu šetřit na Griffa. I potom, až tady to vyšetřím, tak si budu moct vybrat z mytiky, potom
dáš zase z epiky, potom z legendárky, epiky, mytiky, epiky, legendárky, epic, legendary, epic, mythic, legendary, epic, mythic, legendary, epic, mythic, legendary, mythic, ultra legendary, pozor, na to si taky budu moc později šetřit a potom na epic a potom zase na mythic, legendary, ultra legendary. Prostě já už to nebudu zdržovat a prostě jsem si to změnil. Najdi tak nic, tady je borec. Jo. Jsem tam furt. Proti 4 našeli. A 4 padly.